Takže nacházíme se v městě Narva. Toto je parkoviště, záchytné parkoviště, kde čekáš na to, až se po registraci objeví tamhle na té desce, na tom světelném panelu, až se objeví tvoje číslo, aby tě pustili do Ruska. Takže pro informaci. Nevzali jsme si registraci dřív přes internet, objednali jsme si tam v tom bílém baráku a řekli nám, no za 14 hodin se objeví tam na té desce, se objeví vaše číslo a vy potom z tohohle městečka vlastně na druhý konec městečka dojedete a přejedete hranici do Ruska. To je největší ostuda celého tohohle evropského systému, který takhle omezuje práva lidí na přejezd hranice. Je jedno, jestli to je do Ruska nebo kamkoliv, ale chce za to za prvý peníze a za druhý musíme tady čekat. A řekli nám, 109 aut je před náma. 109 aut a 14 hodin musíme čekat. Hezké, ne? Jak se vám to líbí? Toto je evropské právo a jim Estoncům se to zřejmě líbí.